Tak jako každý rok, tak i letos patřil poslední prázdninový víkend v Petrovicích u Karviné příznivcům dobré zábavy. Ve zdejším areálu motokrosového závodiště proběhl již 20. ročník obecních slavností. Slavnostnímu zahájení předcházel tradiční průvod. Vznik obecní slavnosti je spojen se zahájením spolupráce se sousední obcí Godov. V podstatě v prvopočátku se jednalo o akci, která měla tuto spolupráci dále rozvíjet. Konala se na místních hřištích, konala se na zahradách základních škol a v podstatě v tom prvopočátku v polovině 90. let to byla záležitost několika stovek lidí. Postupem času se přešlo na formát, který je realizován v současnosti, to znamená obecní slavnosti byly přesunuty do tohoto areálu a začali postupně vystupovat i významní hudební interpreti nejen z Česka, ale i ze zahraničí, především ze Slovenska a Polska. Pozvání přijali také zástupci partnerských obcí Starého Města a Godova. Vítám Państwa v imieniu gminy Godów. Jesteśmy gminą partnerską gminy Petrowice i dzisiaj jesteśmy na imprezie, którą wspólnie organizujemy z gminą Petrowice. Jutro jest koncert w ramach wspólnego projektu organizowany w naszej gminie, koncert rockowy, gdzie gwiazdą będzie grupa Oberschlesien. Nasza współpraca trwa już kilka lat. Wymieniamy się doświadczeniami, wymieniamy się również pewnymi poglądami. Łączy nas to, że mamy prawie że podobny herb. Mamy dwa klucze w herbie, zarówno nasza gmina, jak i gmina Petrowice. Akce nabízela hvězdy české hudební scény jako Eva Farná či Petr Bende a v programu nechybělo ani vystoupení žáků místních základních a mateřských škol. Diváci tak mohli například zhlédnout vystoupení Petrovických zoufalých manželek, dětského folklorního souboru Petrovická beseda nebo Petrovických panenek. Pro dospělé, ale i pro děti bylo připraveno mnoho lákadel. Já jsem třeba osobně z Dětmarovic, tady kamaráta. Já jsem z Petrovic, tady kocuť. A hodně se nám tu líbí, každý rok tu jezdíme a vždycky je dobrá zábava. Ohňostroj je nejkrásnější. A kolotoče a pití. Prostě super, super zábava. Jo, jsme spokojení, super. Pěkné, pěkné, bello, molto bello. Molto bello, moc pěkné, říká tady. Jsme z Petrovic a je to tady moc hezké. Jsme z Karviné. Líbí se nám tady strašně moc, jsme tady už po druhé vlastně a jako je to tady úžasné, atmosféra příjemná, milí lidé, úplně super. Mezi atrakcemi nechybělo oblíbené lákadlo malování na obličej, ale i kolotoče, nafukovací skákadla či horská dráha. Na ty nejmenší čekal v improvizovaném loutkovém divadélku lakomý kašpárek. Své umění, vzdušný balet na šálách, pak po setmění předvedl cirkus trochu jinak. Jako obvykle byly zakoupené vstupenky zařazeny do losování o ceny sponzorů. Chtěl bych tímto také poděkovat všem sponzorům, kteří přispívají každoročně, ať už finančními dary nebo věcnými dary. Bez jejich vstřícnosti by určitě obecní slavnost nemohla být uspořádána v takovém rozsahu, v jakém uspořádána je. Největší hvězdou letošního ročníku byla skupina Čechomor, která dostala do varu celou Petrovickou kotlinu. V závěru pak areál osvětlil nádherný ohňostroj, kterým program samozřejmě nekončil. Po něm následovala diskotéka, kterou tak jako celý předchozí program moderoval Roman Pastorek. Z Petrovic u Karviné Eva Ilková.